Je to škoda, milí diváci, že vedle mě v tuto chvíli nestojí moje milá kolegyně Marcela Durasová. Ano, mám jí rád, je to krásná žena, ale ona chvilku nepostojí, protože jí samotnou láká krása. Například v podobě plzeňské filharmonie, o které dnes také bude její v premiéře vysílaný kulturní magazín.